Já s tebou nešel dál, já jsem se budil na Ageus fan animace Paper Space. Já si dám zase nahlas, protože já bych tady si chtěl. Taky, nemá to. Ne, pojďte. Nestalo. Na pokuta, jdeme den. Se cítím docela dobře, takže to vidím na den bez pokutek. O 5 minut později. Dobrý, dobrý poslední, jestli za něj dostanu pokutku, tak budíš. Dobrý, taky to je vyvršeno, stej to dělá. Uvidíme se než videa, dejte like, dejte mi odběr. Bože, videa nebo častěji vycházet. Možná. A... OK. Tak zatím. Čus.